Když prostě tu branku střelíte, tak vás to naplní takovou energií a je to vyústění vlastně práce celého týmu, a když víte, že vy zúročíte a ty kluci na vás spolíhají a ono se vám to daří, tak jsou to prostě příjemné okamžiky. No. Tak začínal jsem v rodném Divišově asi někdy v kolem 5 letech, kdy mě přivedli vlastně táta s dědou tomu fotbalu a vlastně na té vesnici nic jiného nebylo, takže to bylo logické vyústění toho, že jsem se honil za balónem. Dal jsem ho v Bohemce vlastně, kdy to byl, já nevím, kolikátý můj ligový start, ale dal jsem ho zrovna Signě Olomouc, Ulbošovi Přibylovi, který vlastně tady dlouhou dobu vedl ve Slávii brankaře a na ten gol si pamatuju dodnes a utkvěl mi v paměti. Asi takový milník pro mě byl zápas s Příbramí, kdy jsem nastoupil a v tom zápase jsem dal hat-trick a od té doby se mi začalo dařit a to byl takový asi milník pro mě tady ve Slávii, že jsem tady nakonec zůstal a prožil jsem tady, dá se říct, nejkrásnější část mý fotbalové kariéry. Co si pamatuju, tak většinou jsem oslavoval gol, že jsem spadnul na kolena a jel jsem po trávě, tak to byla taková klasická moje oslava asi. Nejdůležitější byl určitě pro mě gol s Ajaxem Amsterdam, kdy vlastně díky tomu gólu jsme postoupili do Ligy mistrů, vůbec poprvé Slávě postoupila do Ligy mistrů, takže to je samozřejmě gol, s kterým jsem spojovaný, asi budu spojovaný tady ve Slávii a pro mě určitě ten nejdůležitější. Myslím, na půlce vybojoval Michal Tavares balón a já jsem si tam naběh za obránce, dostal jsem od něj přihrávku a šel jsem vlastně ze strany sám na brankáře a přehodil jsem ho a ten gól vlastně rozhodl, že jsme postoupili.